Tak já bych se tě chtěla zeptat, vlastně, čím jsem tě zaujala a proč jsi mě tak jako vlastně našla s mámou? Tak ty jsi mě zaujala tím, že vlastně jakoby děláš prostě jako arteterapii a že děláš prostě cestu a že vlastně jsem z toho taková jako překvapená, že vlastně jsem něco takového mohla potkat a jsem z toho fakt velmi vděčná, protože mi to jako dodává jako důvěru a sílu a prostě vždycky se potom mám dobře. A jako nevím, co bych bez toho jako do, do života dělala. Hmm, děkuju, dobře. To jsem ráda, že jsme se potkali. A poraď mi teda, nebo spíš sdílej se mnou, prosím tě, kdy teda nastala ta chvíle, ta vteřinka, kdy jsi teda chtěla začít se mnou spolupracovat. Když, když jsem měla nějaké svoje tajná trápení. Hmm. Tak jaký byl ten život tvůj předtím, než jsme společně se do toho pustili, do té intenzivní spolupráce? Eh, byl, byl velmi, byl velmi takový někdy byl náročný a velmi pro mě takový jako neuchopitelný. Hmm. Dobře. Že jsem v něm byla vlastně taková někdy trošku taková jako velmi upnutá. Mhm, mhm. Dobře. A jak ti teda spolupráce se mnou změnila tvůj život, zlepšila? No tím, že prostě, že vždycky, když budu mít nějaké trápení, tak vždycky vím, že se jako na někoho můžu obrátit. To je pravda. Takže v tom mi to asi nejvíc pomohlo, že prostě se můžu na někoho obrátit, když budu mít nějaký prostě problém nebo nějaké starosti, který budu Mhm. sdílet. Takže co ti nejvíc jako dalo? To, že jsme měli tu WhatsApp komunikaci, nebo ty arteterapie, nebo ty sezení terapie, cesta, co pro tebe bylo taky nejdůležitější? Nebo tak fakt ta komunikace, kterou jsme měli pořád? Hmm. Ty arteterapeutické obrazy, to, jak jsme to kreslili a jak jsme to ze sebe vykreslovali Hmm. Hmm. a, a taky to povídání Mhm. o tom životě a o těch všech věcech prostě, co se mě Mhm. děli. No jasně. No, Jasně. A takže by si doporučila ostatním, třeba teenagerům, jako seš ty, aby se mnou spolupracovali? ano, samozřejmě, doporučuji. Dobře. A komu by si doporučila, aby se mnou spolupracoval? Vždycky každému, kdo se mi svěří s nějakým problémem. Jo, A, jo. a vždycky, když třeba se mi někdo svěří s problémem, že to nechce řešit třeba s rodičema, Hmm. tak řeknu já svoji zkušenost a tím vlastně doporučím i tebe. Jo, rozumím, takhle. Jasně. Tak protože tobě se svěřují, viď, přátelé a tak. Ano, Tak jo, tak jo. Chceš ještě něco říct na závěr? to je vše. Tak moc děkuju.